Ahoj děti, jsme na straně nadepsané z jedna. Pouštíme se do druhého cvičení. Toto cvičení zvládáte samostatně. Takže přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat a potom se vrátit. Řešení porovnáme a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Tak prosím, dejte se do práce. Děkuji. Jaké že bylo zadání? Říkej a vyber. Tak řeknete mi, co je tady na obrázku, jak jste to udělali a budeme vybírat pouze ta slova, která začínají na z. Tak, řekněte mi, co tady je. Míč vybereme. Vy jste nevybrali, já taky nevyberu. Míč začíná na M, ne na Z. Dál, zelená šipka směřuje k... Tohle je čepice, ano. Někdo říká kulich, dobrý, ale čepice, kulich, ani jedno. Z, takže nevybírám. Žlutá šipka a slyším zvonek, zvoneček, zvon, tak, to všechno začíná na Z. Vybral jsem. Červená šipka. Mm -hmm. Zmrzlina. Dobře. Dokonce i jedno Z je uvnitř. Dál. Bílá šipka směřuje k zebře. Zebra. Z. Aha. Vybírám a tady... Někdo říká země, někdo říká země koule. Dobře, tak země koule. Z. Tak co? Zvonek, zmrzlina, zebra, země koule. A vy? Máme to schodně, bezvadný a podíváme se na cvičení. Pozor, všechno bude začínat na z. Zámek.. Hmm. zip. Zajíc. Zvonek. zmrzlina, Země koule. Zelí. Zebra. A zámek už jsme měli. Výborně. Procvičíme ještě pomocí tohoto interaktivního cvičení. Poslouchejte. Země koule. Zip. Zajíc. Uhum. Přeříkejte si to. A kde pak to máme? A barvička nahoru. Země koule. Zip. Zajíc. Poslouchejte dál. Zámek, zvonek, zelí. Přeříkat. A kde barva nahoru? Prosím všichni. Zámek, zvonek, zelí. Zelenou máte v ruce. Zmrzlina, zebra, zámek. Uhum. Zmrzlina, zebra, zámek. A Agátka nás chválí, a já vás chválím také, protože jsme zvládli druhé cvičení.